Tak. Rozvody jsem dělal předloni, vidíte. Auto, jsou tam koberečky. Do auta jsem asi před 3 rokma investoval a udělal jsem, tady jsou, no je to 368 000, ale motor šlape jak hodinky, fakt je úplně perfektní, no, na to není co říct. Do auta jsem investoval, jsem tady dal takové rádio, funguje tam bez problémů Android Auto, pravděpodobně i Apple Car, fungují tam i celý infotainment k tomu, když otevřu dveře, dívejte se, rozsvítňují se. Když zmáčknete tady dole klimatizací, tak se vám prostě zapne, knoflíky nereagujou, no, vypneme to. No, vypnete to, to vám během chvilky jakoby samozřejmě zmizí. Naskočí vám tam Android Auto funguje úplně perfektně. Tady je prostě Spotify. Natáčím to, takže nemůžeme jako nic možná. Jo, funguje, takže. I když natáčím samozřejmě, jo. Tam se rozdělíte zpátky nebo dáte mapu, já tam používám Waze, ale funguje tam samozřejmě všechno, jo. Funguje tam i dokonce YouTubeko za jízdy a různý tyhle věci, jo. Je to pod základ tady tohoto je Android, samozřejmě rádio tam funguje, základní navigace, ale tohle bezdrátový Apple Car nebo Android Auto funguje perfektně taky. Připojí se to samo všechno. Mám tady gumové koberečky, je to 6 kvalt, motor je 2.0 TDI, 125 kW, takže výkonuje plno. Co bych vám ještě ukázal? Jo, ještě tady mám samozřejmě přední kamerku, která je napojená na tohle rádio a funguje tam samozřejmě i zpátečka. Jo, když zařadím vlastně zpátečku, tak vám tam hnedka vyskočí perfektní kamera na zpátečku, docela krásným rozlišení. Jo. Vypnete, vrátí se to zpátky. Jinak asi nevím, co bych dodal, to je asi všechno. No to ještě vylezeme tamhlec. Jo. Auto fakt funguje perfektně. Jako